Videjko se jmenuje 30 kluků v 15 letech. Vůbec nevím, co to je za video. Poslal mi to home. Jdeme se na to podívat. Dneska se jdeme podívat na další profil na TikToku, který má klasické ty eventové otázky a moderuje to Nastia de Rus, která je. No to je. Se na to tady jdeme podívat, protože to bude... Já neznám zase Nastiu, kámo, kdo je Nastia? Super. Jak dlouho by měl vydržet kluk v posteli? Já vydržím celý... Ne ty. Dvě a půl. A ber nebo nech bejt. Minutu. Pravda. Ber nebo nech bejt? Ber nebo nech bejt, vole, ten frajer. Půl hoďky aspoň. Aspoň 20 minut. Jak dlouho je to potřeba? 15. Mě vždycky zajímalo, vole, podle čeho? No nevím, no, ty vole. Jakože, no, nebudu se k tomu vyjadřovat. Čeho to ti lidi měří? Třeba dobrý tip je? Kluci, kolik? Kolik? A popravdě? Když pustíš film, podíváš se, kolik je, a pak jak to skončí, se podíváš zase, kolik je. Podle toho to asi měřit jde. Ale já třeba nemám doma hodiny, takže to asi neměří. Teoreticky, pokud máte nějaké hodinky nebo nějak... Minutu a půl a jdou se pát nic. 30 minut, kámo, jasně. Prsten, který vám měří tepovku, tak to můžete podle toho... 15-20 minut. 45 minut plus. Ne. Hodina je taková zlomová, že pak už to fakt začíná být docela jakože až oprus. Ne, 2 minuty, samozřejmě. Půl hodiny až hodinu, pak už je to nuda. 5 hodin. Půl hodiny až hodinu, no je to nuda, no jako plus minut. Kamo, co dělají ty lidi, ty vole? Sali, že jestli chceš rychlovku nebo ne? Aspoň 20 minut. Minimálně 20 minut. Kamo, já nedokážu. Kamo, tak ty vole, jako... To já jsem na to asi špatně, ty vole, jako hrozně. Jakože, jako chlapi, musíme uznat, že když jsme opilí, vydržíme víc. Že když jsem opilej, ty vole, tak naposled to byla hodina a půl, ale to jako, to byl můj jako největší rekord, co jsem kdy dal. Ale jinak je to takových jako, takových 5-10 minut max, ty vole, já nevím, jakože, jako já nevím, ty vole. Jakože to je dobrý výkon, myslíš v sobotu, ale no, ježiš, tati, prosím tě, teď ježiši Maria. Můžete mu někdo dát permaban, aby sem nechodil, když zrovna probíráme takovýhle téma, ty vole, proboha. Poslouchej, ty už trolej lidi, ty nevím proč, já od té doby co nepiju, tak já úplně, a já už i předtím jsem nezvládal ožralé lidi, proto jsem pil, abych je tolik nevnímal, každopádně od té doby co vůbec nepiju, já nedokážu vystát, ty opilé lidi, jako jo, chápu, oni si užívají všechno tohle dobré, ale jenom tak mluví a řvou, ty vole, a všechno, a já to nedokážu vystát. Chceš rychlovku nebo ne? Aspoň 20 minut. Minimálně 20 minut. Vydrží jak dlouho chce, dokud se mu nechce na záchod. Tak dlouho, co potřebuje ta holka. Proč tady freeznul ten frame, jeho nemá tak 1,40 m, ne? No ale dělá OF, takže to je klasicky. Ona dělá OFko, kámo, no to je bomba. Kámo, proč dneska všechny, ale? Dobře, samozřejmě dobře. Polovina ani pat... Jsem rád, že zdravíte pantátu. Na tož 18, no to halda, kámo, to nechápu. To je u více věcí, že my když jsme byli třeba mladí a napili jsme se, měli jsme víno. Samozřejmě, tak trošku jiná, víš, co jsme se napili, tak jsme nebyli na veřejnosti, ty vole. A už rozhodně bychom nedělali rozhovory k někomu na TikTok, když nám nebylo 15, 18. Proč mi Borka poslala na DC název motorky chat? Kámo, pere, ber to, ty vole, ber to, musíš teď ona teď napsala, jakoby, jaká ona je motorka, taky ty pošli nějakou Dugatti, kámo, novou. Dělal jsem ještě jedno video, nevím, jestli to bude před tímhle nebo potomhle, každopádně taky to byly takové otázky na eventu. A tam byla Borka, která tam se přiznala, že brala párno, když se opila. Pak tam byli ostatní lidi, kteří taky vypadali vole na 13, 14 možná. Ti lidi v dnešní době už nemají soudnost, nebo já nevím. Je ti 15, ty vole, jde se někam ožrat. Prvně neměl bys to dělat. Ale když už teda ti nic nezastaví, ty vole, aspoň nechod dávat rozhovor na TikTok. To je první věc. A druhá věc. VTF to jako fakt ty lidi dělali? Kdo si děláš, my jsme se vždycky opili, ty vole, někde ani ne, my jsme jako moc nepili, jo, docela dost. Ale kam vždycky jsme se opili někde s klukama za lesem, ty vole. Mě by nikdy nenapadli opilýho nezletilýho do města. To je halus. Lidi v naší době nemají dostatek soudnosti na to, aby f***ali doma. Já to potkávám čím dál tím více a já jsem kámo z Ostravy, vole. Já jsem jako vysmažené lidi viděl. Furt interakce s nima v podstatě na denní bázi. Ještě aby někdy jsem to prodával. Joik, policie. Ale mně se zdá, že čím dál tím více ti lidi se prostě úplně vysmaží a jsou prostě venku. Hej, mě tu soudnost vysmaž se doma aspoň. Nebo vysmažení lidí v klubech, nebo že. Nechápu, proč policie neřeší přiznání od na internetu, protože pak ty řekneš, a to bylo pro video. To byla sranda. Co pak můžeš s tím? Úplně zbytečně to řešit, Tome. V dnešní době už se za to ani nestydí, víš co, o tom jsem se bavil s Jankem, že kdysi, tak si prostě viděl jednu skupinku a kde na záchod je ve čtyřech, tak si řekl, asi víme, o co běží. V dnešní době, kam oni ti začnou rejsovat, vole, normálně někde na baru.
vole, vy nemáte soudnost, protože se to normalizuje. A za mě to špatně, vole. Protože v dnešní době vidíš prostě 18-leté děcka, ještě doslova v tom věku s tím, co dělají, tak se chovají jak děcka. A oni si tam prostě rysují. Třeba kámo, čete, já vám to můžu přiznat, ty vole, já jsem si párkrát zahulil, ale kámo, až mi bylo, ty vole, já jsem si zahulil až po 20. Já jsem zahulil až kámo po 20, vyzkoušel jsem to, dobrý, jednou byla to sranda, vole, pak už jsem to nevyzkoušel. Kámo, já prostě mám rád alkohol. Já si dám, ty vole, alkohol, vole, a hotovo. Ale kámo, ne, že bych, ty vole, jako, že bych si třeba zahulil, kámo, někde ve městě, to ani, kámo, ani píču. Proč? My jsme šli za les s mým kamarádem, dali jsme si, hotovo, konec. Nic mi to nedalo, bylo to úplně zbytečný a odešel jsem. Jo, kámo, v klubu úplně v pohodě, víš co, ani nejdou na ten hajzel, vole, oni zůstanou pod kamerama. Já nevím, jak to je v češtině, ale ten film Idiocracy, Absurdistan, kámo, ten film začíná být čím dál tím více real, vole. To je pravda, pokud jste neviděli Absurdistan, tak se na to podívejte, ano, jestli řeknete, tak to už je dneska. Lidi jsem čím dál tím hloupější, mají čím dál tím méně zábran, vole. Takže dneska dáme panák, ne, dneska nepiju. Trátí všechnu soudnost, dneska ne, dneska to je hrozné. Buďte doma, aspoň když něco takového děláte, nebo aspoň nestůjte pod kamerama, vole, nenechávejte se točit. Názor na Babiše. Super. Protože, vole, zavádí obří daně, zbytečně. Platí daně? Neplatí. Jak může Babiš zavádět daně, ty vole, Ježíši Kriste. Já taky nemusím Babiše, ty vole, nechápu, že ho někdo volí, kámo, ale ty vole, to je zase... To je taky názor, ale může ho být. Víš co, vadí mu velké daně, když neplatí. OK. Já nemám rád nikoho asi z vlády, kámo, hlavně vole Babiš. Uprostřed pandemie, během obrovské krize, populisticky rozdat 15 miliard, aby každý důchodce dostal 5000 korun, aby si zajistil hlasy voličů, aby ho zvolili. A i přes toho nezvolili. Uprostřed krize rozdávat 15 miliard, vole. Jako to vypadá, kámo, na 17-18, vole, ten daně asi moc, že ještě chvilku neuvidí. Ale to už se zapomínal si Sibiřané, na to už se zapomínal, kámo, tady ty lidi zapomínají, vole, to je jako normální. Je to ale má dobrý TikTok. Něco, co se musí. Je to zmrt, ale má dobrý TikToky, kámo. To je přesně, vole, ono dneska, kámo. To je prostě píči. Si nechat, ty vole, tak musíš dát kredit lidem, kteří si kredit zaslouží, a člověk, který mu dělá sociální sítě, ty vole, není to prchal. Už to není prchal, vole, myslím. Ale jeho TikToky jsou halda, kámo. Čím on má tady edit sám na sebe. Hudbu nepustím, to je copyrightovaná. Ale on na svém vlastním profilu má edit sám na sebe, vole. Tak přestaňte už lhát, pane premiére. A srovnejte. To má 20 000 lajků, a jakože vrchní lhář říká nikomu dal, že to je žalda. On točí prostě TikTok ze zábavy nějaké, ty vole. Tady pak ještě někdo měl to Gčko, nebo nějaký ten Mercedes, jak, vole, skáče. Jo, tady si pěkně tančí, no to. Geleso. Kamu, jako jeho TikTok je extrémní písa. Ale na druhou stranu, jak bys v životě na TikToku nečekal, tak to je naopak docela sranda. Kdyby tam teda tolik nešlo vidět, vole, že to je čistě marketing a čistě PR, aby se zličtil trošku. Protože yes. A to dělají všichni politici, ale jak Babiš to dělá, alespoň nejlépe z nich bych řekl. Já jsem, kámo, teď viděl, ty vole, že jsi založil, kámo, TikTok i ten, vole, Petr Fiala. Kámo, to je jako už halus. Kdo z nás by dokázal si říct, Babiš, to je člověk jako my, když je to člověk, který má stovky miliard, řeší absolutně jiné věci, než řeší kdokoliv z nás. Má tolik peněz a takovou moc, co si nikdo z nás ani nedokáže představit. No tak co udělají? No, tak pošlou ho na zábavu, natoč ty vole videa na zábavě. Lidi chodí na zábavu, budou mít pocit, vole, že jsi stejný jako oni. Choď tady. Tak snad si nezaloží OF. Kámo, jestli si začal politici zakládat OnlyFans, kámo, tak si budu platit. Jezdí, vole, za nima do měst, budou si myslet, že jsi stejný člověk jako oni, ale není stejný člověk jako my, že jo? Já ho respektuju, ale je takovej divnej. To je to Cením jako podnikatele, ostatním, nevím. No já ani jako podnikatele ho necením, protože já jsem docela dosti proti, vole, i dotacím. Je to dobré chlap. Proč? Protože jsou na starší chlapy. To co? Jo, aha, to je, já to nemůžu říct to slovo na YouTube, no. Ježiši Kriste, no. Protože je to prostě. Je to. No, to si nejsem. Největší zabiják, přísahám, má hodně peněz. Borci, hej, co jsi zalomený, co zdal Fenťák? Kamo, borec normálně vypadá jak... Kamo, kde se tady ty akce konají, ty vole, tady ty lidi jsou? Když to je kámo fakt jenom ve velkých městech, já tohle tam neznám. OG Puff, ty vole, bez tak si dal tři koule a cítí se jak sněhulák. Čum normálně takhle zalomený je, vole, kamo. Děcka, ty kráva, ta dnešní generace, to je fakt hrozné, vole. Že se nevstydí, vole, vystupovat takhle veřejně. Nikomu z nich není 18, nikomu. Kamo, proč tak stojíš? Kluk dobré. Nemám ho rád, jako je to debil. Léto už je skoro u konce, proto vás tente pát. Kámo, proč tam mají Nastu, vole, ale jako ambasadora, nebo co to je? Iso, to je vyjádření ohledně Ruska a Ukrajiny, blablabla, bla, bla, to už podle mě všichni zapomněli. To ty vole, že v 16 dávala na TikTok a chlasta. Jo, to je tadle, kámo, já jsem si to nespomněl, ty vole.
Já jsem se nespol s ksichtem, Ježíši Kriste, ty vole. To asi taky všichni zapomněli, no. Já jsem na boji točil videa, takže se to pamatuju. Ještě do toho ty... Já jsem se nespol s jmenovaní s ksichtem, ty vole, to je tato. Určitě tam mají, jako ona ví co, ona už ani nějak moc lidí nezajímá, jako má to 200 lajků. Jako vydělává se podle mě slušně, protože dělá OF, ale ne, že už by to byla nějak influencerka, ona je prostě jenom kurva. Záleží na polikantu, pokud... Tak pojď. Má 15 a má třeba 20, vole, vypadni, vole. Jak chceš mít 15 ve 20? Naopak, jak chceš mít 20 v 15? Jako obojí v podstatě, jak chceš mít upřímně. Jakože my tohleto nikdy nepochopíme si vyřadé, jak lidi můžou mít větší body count než 10. Kdyby kluk měl v 15-20, na jednu stranu borce musíme respektovat, ten musí mít game jak hovado. Kdybychom vzali teda ten zákon, že od 15 můžeš. No, je to na píči, že borci jsou vždycky ty vole frajeři a holky jsou kurvy, ale vole, jak se tak zažilo? Kamo, on za necelý rok zvládnul 20 holek zbalit a ještě s něma spát. Kamo, ten musí spitovat hroznou game. Ale bys najít nějakou další kurvu. Určitě ne, každý je nějakej. Tak jestli to víc jak pět, tak je to trošku jako, ale ne, dal bych ho stejná. No, ale... Kámo, prostě borci, jako tak když není na výběr, tak co mám dělat, vole, no? Slyšeli jste, on by jí dal, neřekl, že by s ní chodil, on by jí dal, ale nechodil s ní, jaký rozdíl, vole, a ty holky, já nevím, jestli ty holky to v tom nevidí, jakože ten rozdíl, jako to, že se s tebou kluk vyspí, neznamená, že s tebou... Nemá náhodou lipo okolo 30? Já nevím, počkej, já pouknu. Jaký máš body count? Ty vole. Na 30? Ne, kámo. Ty čuráku, 20? Zkoušíš. Na 20? Na 20? Řešili jsme to v tu masku, vole. Já nevím, já se teď, aha, tak mám to dokonce nevydoučit. Na 10? Na 20? No a proč jako to mám říkat? My se teď bavíme ohledně videu, je to na politický vězně. No, tak já bych jim doporučil všem tvým divákům, aby se podívali na tvoje YouTube video. A dobrý, tak jo. Říkal, že má 30, nad 30, no jo, ale musíte zase pochopit, že Lipovi je skoro 30. Nic, Lipo, čau. Tak, dobrý, musím se vyjádřit na to. Jakože Lipovi je skoro 30, víš co to je, vole, jako... to je... Bude chodit, víš? Má to vůbec nenapadne, přitom keď jsem jako borko, že asi ne. Když je to prostě do 15, tak se to zvládne, no. A ty? Hej, kamo, já ti říkám. Já tady neviděl jediného dospělého člověka, tenhle může mít 20, vole, možná. Když je to prostě do 15, tak se to no, zvládne, no. A ty? 15, až si prdel. 10. 15 už je hodně, 10 taky, podle věku. Když je třeba 17, tak 10 už je hodně. Kámo, co prosím? 17, ty vole, já jsem kámo, 17 měl první slečnu, ty vole. Kámo, to je píči. Jistě, kámo... No já jsem odešel z toho svého věku a normálně se to teda prolomilo ta hranice i hned. To je kámo, vždycky když odejdete ze školy, tak najednou se ta škola začne rekonstruovat. Tak to je úplně to stejný, kámo. Že v 17 to jsi idiot, že jich máš pod 5. Já měl v 17 jednu, do 18 jednu, 18 2, 3. No pak už to stagnovalo. A ano, no jako jo, v 17 je 10 hodin. Podle mě ne, zase nemůže to být dětka. Počkej, takže ne, ale ne. A kde ty lidi berou? No to je druhá otázka, kámo, jakože kde to ty lidi berou? Já jsem asi nechodil prostě mezi lidi. Asi ne, ty vole, no. Může, okej. Okay. Miri, jo. Kolik je moc? Třeba 30 už. Kámo, wild. Co takový? V jakým věku? 16. Kámo, co prosím? To kde? Kámo, prosím? Co řek? 16 mi 30 a jakoby, kámo, co na co koukám zase? Kde to berou? Já bych se rád zeptal, na jakou chodíte střední školu, promiskují ty? Kamo, 30 v 16 je hodně. To znamená, že ten typek jakoby asi... Kamo, co hodně, to nejde, to nejde. Ty zažil někoho, kdo má 30 v 16. Já nad tím přemýšlím z pohledu časové, vole, náročnosti. No. Protože jakoby vyspat se s holkou, když teda nechodíš do klubu, vole, nevalíš nějakou random borku v klubu, vole, která se ti ani nelíbí, ale prostě chceš, vole, s někým spat, tak to je náročné. Jenom a... Kamo, nejhorší, že bude za chvilku, bude, že to bude. Pět v deseti, no to je v pohodě. Kámo, mě ty vole, úplně klesá to celé, co to je. Jsi zbalil holku, poznal se s ní a ona se s tebou chtěla vyspat klidně několik týdnů. Tak jak to stíháš, jako když si holka... Kde to berou, ptám se pro kamaráda, jistě, já se taky ptám. Tak to stíháš, vole, protože to stačí prostě klukovi napsat, chci se mnou vyspat, hotovo, vole, vyřešeno. Ale kluk tu holku musí zbalit, vole, jak to chceš stihnout, vole, 30 v 16, jak, já potřebuji váš time management vidět, ty vole, nebo to musíte, kámo, během každé jedné hodiny i ve škole, ty vole, prostě psat, vole, třeba 10 holkám najednou. Kámo, víš, co je nejhorší, kámo, já jsem veřejně známej a nic,
A to jsem hezký, hubenej, chytrej, vole, úspěšný. A já, kámo, nevím, kde je, vole, prostě problém. Možná, že to, kámo, bude s tím, že chodím s těma kamarádama, jak jsme se bavili o tom tarým, vole. Aha, já, kámo, kde je ten problém, vole? Vole, rozpracovat si 10 holek, kámo. Já bych fakt chtěl vědět, kde se tohle točilo, vole. Hubenej, jo, co, vole, čet? Je to pravda? To je možný. A taky ulhanej? Dobře, valí permaban. Možný. Dneska je to v Brně hodně možný. Jo, no se to točilo v Brně, pardon, Brně, tyvole, to mě nenapadlo, no tak to dává smysl. Ne, pokud oba mi přes 30, tak jako jo, ale jinak asi ani. Kamo, dívej se, co tady dělá ta Nastě, vole. Chce tak jako jo. More, fotíš se nahata na internet, aby ti uchylové posílali prachy. Co tady děláš za ksik, ty vole? Ty se to z toho fotíš. Jsi vyřád on fire? Tíž na net, od uchylu bereš prachy. A takhle se tváříš. Hej, nemyslíš si, že si můžeš vybírat jakoby nějakého prince na bílém koni. Protože prince na bílém koni asi nebude chtít holku, co má, vole, po celém internetu nahé fotky, vole. A ještě si s těma klukama píše, aby z nich vytáhla víc peněz. A jo, oče, tak když přivřu oči nad tímhle, tak jo. Já, vole. Jo, ale jinak asi ani ne. Někteří to berou moc moderátoři, co? Vážně, ale píš ne. Ne. Jsou asi ty holky, které mají 30, vole. Tahle doba se obrací, abych nebyla s někým, kdo má víc než 3. No to většina komentáře tohle to vole. Čím více partnerů máš, tím více zvětšíš možnost nějaké nemoci. Jako když máš 30. A můžete říct, že je prezervativ dobrá, ale jako stále tam je nějaké riziko. Hej, co máš za čima, Nastě? No nic, necháme to být. Na jakém nejvíc zimném... Znám kluka, ten má 26 a má 125 zářezů, kámo. Kámo, to jsou strašný keci, že jo? Kámo, já tomu taky nevěřím, že tam mají tam kámo. Že tomu kámo takhle to. Ty pičo, mě to je... Já nevím. Prej nemoci, haha. Jo, to co řekl si vyřád, vole, nevyjadřuju se. Ale kámo, ty vole, tohle to je prostě v prdeli. Tohle je prostě v prdeli, ty vole, jako, proč já až teď nejsem mladý, ty vole, já bych normálně to, ty vole, to by bylo parádní. Lukáši, ty si vole, takhle jako viděl takovýhle borky? No asi jo, když jich máš 30, vole. Já nejsem v polovině, já nejsem skoro ve třetině, vole. Míste jste měli sex? V lese nebo v bazénu? Bazénu. V bazénu. OK, fuj. I když by to byl soukromý bazén, fuj. Ještě na střeše na baráku. V lese na Špilberku. Na Špilasu se možná tak smaží. I na Petrově. Nevím, kamo, ty... Kamo, všichni chodí dělat tady ty věci, vole, já jsem to měl prostě v posteli. Kamo, to už dneska je pozděl nudná, nebo co? Kamo... Jako ono to Brno není moc fajn. Není, ne, to je památka! Ve stanu. Co řeš? Co je větší? V záchodech na volebovým hřišti. Šatně na kopališti. Na poli. Kabince. AMP. Proč bys... OK, to není lepší. Kámo, ty víš moje nejlepší místo, ne? No, vím, vole, v Národním divadle Lipo, vole, ale to musel být jako výkon, vole, že tohle se jako nepovede nikomu. Při vystoupení v Národním divadlu v obecenstvu, jo, bo to, vole, Lipomajster, vole, jako za mě, ty vole, klap do chatu, tohle se nepovede jen tak nikomu. To je památka, aha. Jaký nejvíc trapný zážitek z tvýho intimního života? Asi když jsem se borce... do pusy a vylítlo jí to nosem. Záleží na bodyguard. Jako teoreticky by to asi šlo, ty vole. Záleží. Kolik je moc? Přes 20. V ten moment už na tom nezáleží. Jako pokud je 20 nebo 60. Jasně, čísla jsou jiné, je to větší, blablabla, ale ten pattern chování už bude dost podobný, jako jestli to je 20 nebo 60. Tam jde jenom o to, že to... Jakože co chceš po holce, co měla ty vole třeba do 20 let 20 kluků? Co od ní chceš? Jako vztah? No za mě asi těžko, ty vole. Kamo, tolik lidí nikdy nenapsalo v mém chatu. Ta borka prostě to nestihla ještě. Ale to chování, vole, má stejné jako ta se 60. Na jakém nejvíc zimném místě jsem měl sex? Vyber si buď na hajzlech v autobuse, nebo... Vole, ty se nevylezeš skoro v jednom. Po na trajektu. Hlavně, já bych strašně... Wow, respekt borcovi na hajzlech v autobuse, kamo. Tam jako... Tam jsem, kámo, v životě nešel ani udělat potřebu na to, vole, jít tam dělat něco takového. Chtěl vidět borce, jak tam je, vole, s borkou a ne, no, autobusu dělá ostrou zatačku. Vylítne ti to až na hlavu. Hej, co měla ta Nastě, vysvětli mě to, vole, podívej se na ní. Podle mě, nevím, no, kyselé žížalky si dala. Největší blbost si udělal, když bylo pilej. Řekl jsem svojí mámě, že má dobrý kozy. Ale tohle ten borec je frajer. Jako, vole, ten je, vole, sympatický, vole. Ježíš, největší blbost, tyhle, co jsem udělal, když jsem byl opilej. Třeba moje největší blbost? Nevím, tak chcení na policejní auto je asi taková normálka, ne? To asi není. Ale... Nevím, ty vole, či to je největší blbost. Konečně nějaký muž řekl, že na bodycountu záleží, no jakoby neřekl v podstatě, ale řekl 20. A jako, a nevím, jak někdo může obhajovat 20, vole, jakoby. Nebo jakože víš co, klidně si mě 20, jako všichni žijem svůj život. A jenom pak tě budou odsuzovat, to asi jo, no.
asi s tebou. Hlavně se mi zdá, jako, že pak, jako neříkám, že se to nemůže stát, ale ty, když máš jako body count třeba fakt 20 do 18 nebo do 20, vole, tak jako fakt, jako, pak jakýho chceš ty přítele? Jako za mě, jako já se považuji za normální osobu a já bych jako s tebou prostě nebyl, víš? A já třeba pro holku, tak bych udělal první poslední pro to, aby jsme byli spolu. Nejsem, kámo, výbušná povaha, ty vole, jsem docela klidný člověk. Kámo, jako co ty pak jako chceš od toho chlapa? Pak je to na píču, že tady pak slyšíš tady ty vole příběhy, vole, že on mě podved, on je zmrt, vole, tady ten mě zmlátil. Ale kámo, tak ty vole, jako že si vybíráš si takový lidi. Neříkám, že se ty lidi nemůžou v průběhu jako let změnit. Ale když se ti to stane po pár měsících, co se ti to stalo, a myslím, že to máte, kámo, každý ve svém okolí někoho takového, tak kámo, prostě si nevybírej idioty. BC nerovná se pokus o vztah vždy? No tak jasně, kámo, no. A já teď myslím, jako když už to bereš jako do vztahu, tu ženskou. Byla pak pokuta? Ne. Nebude nějaký kluk, který vole se v huzovkách šetří, nebo má 2, 3, 4, 5 body count, protože ho to asi bude odrazovat těch 20, ale měj si ho klidně. Já tady nejsem o to, abych lidem zakazoval věci, jenom abych je vysmíval. Co si borec vymyšlí? Nevím, teď o červenou karkulce, aha, ty její pohled mluví za vše, no. Ale autobus, záchody nemá moj, ty dlouhotrasové autobusy. Na hýzoch autobuse byli v prdeli, že jsem neviděla hýz na buse, no jako by, když jedeš třeba do Chorvatska, tak. Tam jsou autobusy. Na Stjaderu mě má dokonce, jo, ona má totiž nový účet. No ona si mě blokla totiž, potom co jsem dělal ty videa, jak chlastal v 16 a tak. Ale má nový účet, takže dobrý. Všechny holky pozují na fotkách úplně stejně, špulí pusu nebo zadek. Taky kluci. Všichni kluci stojí na fotce. Jak by klukům podle mě vadí to, že ty holky se snaží. Nevím, kámo. Já, když bych teda viděl fotku nějaké holky, vole, a chtěl bych si chodit a viděl bych, že tam vystrikuje prdl. Tak už bych asi úplně nechtěl. Čemu ty holky vystrikují zadek, vole, na Instagramu? No já vím k čemu, aby nelákali kluky, že jo, logicky. Líbím se vzhledově, ale teď je na čas ukázat, proč jsem nebyla doteď ve vztahu. Nevím, protože máš takové lhezorničky, nebo Nastě, no, Nastě, ty vole. Kámo, já se líbí, jak jsi si vrátil, tady tam nebere takovou servíčku, vole, no, tak 30, takže 30. Takže bych vás poprosil, 30 lidí, kupte si tuhle mikinu, budu vám vděčný, první odkaz v popisku, mějte se krásně. Let's go, ty vole, let's go, no, prostě se shodneme. Dnešní doba už asi není, ty vole, pro nás, dámy a páni. Asi budem rádi, vole, když přežijem.